Dobrý den, já jsem Karolína Steinerová, jsem z organizace META, která se od roku 2004 věnuje podpoře a začleňování vícejazyčných dětí a žáků a podpoře jejich vyučujících ve vzdělávání. V METě pracuji jako vedoucí oddělení pro střední školy, kde se věnujeme hlavně práci s učiteli a tomu, jak ukázat nebo nasměrovat v případě, že mají ve třídě vícejazyčné žáky. Já jsem vám sem přišla představit, jaké nástroje pro začleňování žáků na středních školách používáme, na čem pracujeme a co mohou vyučující používat ve své výuce. Jako první vám představím náš probíhající projekt Česky v oborech, který se věnuje podpoře vícejazyčných žáků na středních odborných školách a středních odborných učilištích a poté vám ukážu nějaké další možnosti podpory za naši organizaci. Nejprve bych se tedy zaměřila na náš aktuálně probíhající projekt a tím je vzdělávací a tvůrčí program pro pedagožky a pedagogy na středních odborných školách a středních odborných učilištích, kteří vyučují odborné předměty specifické pro konkrétní obor nebo odborný výcvik a chtějí prohloubit své znalosti a dovednosti práce s vícejazyčnými žáky. Protože se žáci na středních odborných školách a středních odborných učilištích potýkají se spoustou odborných výrazů a celkově odbornou češtinou pro ten svůj konkrétní obor. Řekli jsme si, že by bylo dobré tyto žáky podpořit přímo ve výuce a stejně tak usnadnit práci jejich vyučujícím a propojit nějakým způsobem ten obsah s tím odborným jazykem. Tedy jsme náš program Česky v oborech rozdělili na dvě odvětví. A tou první je čeština pro školu, jak můžete vidět, která se věnuje odborným předmětům a tou druhou je čeština pro praxi, jak už název napovídá, se bude věnovat českému jazyku žáků přímo v praxi nebo odborném výcviku. Nicméně koncept češtiny pro praxi je momentálně ještě v procesu a pracujeme na něm, a tak se dnes budeme bavit především tedy o té první větvi čeština pro školu. My jsme s kolegyněmi do takzvaného prvního běhu, který jsme udělali, prvního běhu Česky v oborech, udělali náborovou kampaň a navázali spolupráci s vyučujícími odborných předmětů, kterými jsme poskytli manuál pro tvorbu výukových materiálů, námi vytvořený, vzorový výukový materiál, vyučující absolvovali námi připravené praktické workshopy a s naší metodickou podporou nějakým způsobem začali vytvářet materiály specifické pro konkrétní obor. Momentálně tedy zhruba v polovině dalšího měsíce budeme mít hotové výukové materiály do oboru klempíř, stavební výroba, kadeřník, praktická sestra, nábytkářství, somatologie, biologie člověka a praktická sestra. Protože samozřejmě učitelé ještě působí ve svých školách, počty materiálů jsou zatím omezené, ale postupem času se samozřejmě budou nějakým způsobem rozrůstat. Tak, vyučující pracovali s tím, že od nás dostali takovýto vzorový materiál a teď vám s ní zobrazím nějaké ukázky, kde můžete vždycky vidět, že je tam vlastně přehled klíčové slovní zásoby, práce s klíčovou slovní zásobou, čtení s porozuměním, práce s textem, různé jazykové úkoly a procvičování slovní zásoby, jazyková produkce a nejméně samozřejmě důležité sebehodnocení a tematický slovníček. My jsme moc rádi samozřejmě, že jsme to nemuseli dělat sami, protože oni, ti učitelé, jsou ti profesionálové a mají zkušenosti ve svém oboru a vědí, co je pro žáky v tom učivu důležité a co je těžké. My jsme jim k tomu poskytli zase tu metodickou pomoc, protože to je to, čemu zase naopak rozumíme my. Dále budou vyučující pokračovat v tvorbě materiálu a zároveň testovat své vytvořené materiály ve výuce. My se společně s nimi budeme věnovat sběru zpětné vazby od žáků a budeme sbírat dobrou praxi a v dohledné době naleznete hotové materiály zatím pro tyto předměty na portálu Inkluzivní škola.
Zároveň pokud třeba vy jste vyučující na střední škole nebo středním odborném učilišti a chtěla byste se zapojit do tvorby nebo zkoušení výukových materiálů, dočetu vám po skončení mého příspěvku, zašlu odkaz pro přihlášení. Zároveň jsme chtěli, aby tyhle ty naše výukové materiály, které potom vložíme na tu inkluzivní školu, nebyly dostupné pouze vyučujícím a pouze ve školách, takže momentálně pracujeme na převádění cvičení z jednotlivých oborů do naší výukové platformy nebo online výukové platformy pro mladé lidi, kteří přicházejí do České republiky bez znalosti češtiny a jejich vyučující. Na převodu se bude průběžně pracovat a rovnou teď můžu říct, že to nebude hned, ale pokud jste vyučující a hledáte kvalitní materiály nebo metodickou podporu při výuce češtiny jako druhého jazyka, v levou zadní online najdete ucelené výukové materiály pro začátečníky v podobě pracovních listů, metodik, online cvičení, které vám poskytnou potřebné zdroje a inspirace pro vaše hodiny. Kde také můžete najít různé výukové materiály nebo třeba metodická videa, jak podpořit děti a žáky ve výuce, je náš již zmíněný portál Inkluzivní škola, kde najdete takových hezkých 5 základních dlaždic, z čehož jsou pro naši věc teď důležité ty první 3 dlaždice, které můžete vidět, a to jsou mateřské, základní a střední školy, které v sobě ukrývají inspirace do výuky, dobré praxe ze škol a informace například o legislativě. Na úvodní stránce portálu Inkluzivní škola si také můžete všimnout tlačítka meta infobalíčky a infografiky, takže pokud byste si chtěli vyvěsit třeba do zborovny nějaké konkrétní tipy do výuky s vícejazyčnými žáky, určitě doporučuji se na tyhle ty infografiky podívat. Všechno to najdete právě na tom portálu Inkluzivní škola. Ještě dále, pokud jste pedagogové nebo vedení školy, určitě doporučuji naši metodiku průvodce světem vzdělávání žáků s odlišným mateřským jazykem na středních školách. Metodika může být ale v zásadě dobrá pro každého, kdo pracuje s vícejazyčními dospívajícími v oblasti vzdělávání. Takže napsali to mé 3 kolegyně a myslím si, že to je úplně skvělá věc. A vlastně tahleta metodika vás provede celým procesem vzdělávání na středních školách až k maturitě. Tak. A jako poslední podporu, kterou tady pro vás mám, tak je občasník pro střední školy, který vychází občasně, ale většinou jednou za měsíc, někdy i 2x do měsíce, který rozesíláme vlastně pedagogům a ředitelům středních škol. A každý měsíc samozřejmě ten občasník je na jiné téma. Například v květnu to bylo na téma vícejazyčnost. A pokud byste měli zájem o odběr tohoto občasníku pro střední školy, tak vám po skončení, teď jak skončím, dám odkaz do chatu. Tak. Nakonec tady mám užitečné odkazy. První je náš web Meta, kde jsou informace pro migranty a migrantky, pro školy, pedagogy a pedagožky, pro odbornou veřejnost a média, v případě, že byste se třeba k nám chtěli zapojit jako dobrovolníci. Potom samozřejmě tady je odkaz právě na ten náš portál Inkluzivní školy a jako poslední je odkaz pro přihlášení v případě zájmu o zasílání materiálu.